Pět středočeských nemocnic v Čáslavi, Mělníku, Nymburku, Rakovníku a Veslaném má problémy. Na provoz nemají peníze. Ve všech pěti případech jsou jejich zřizovateli města. Jejich radnice teď o pomoc a finanční podporu žádají kraj. Tento odmítá. Podrobnosti má Jan Navrátil. Nemocnice v Čáslavě je jednou z těch, které peníze na provoz dostávají z rozpočtu města. Částka, kterou radnice do nemocnice posílá, je stále vyšší. Zdravotnické zařízení je i přesto ve ztrátě. Do 31.12.2018 je to v řádově asi 24 milionů korun kumulovaná ztráta. A to je důvod, proč radnice a zástupci nemocnic v Čáslavě, Mělníku, Slaném, Nimburce a Vrakovníku sepsali memorandum, ve kterém popsali aktuální stav svých zařízení a současně Středočeský kraj požádali o finanční podporu. Ty nemocnice obsluhují 50% oblasti. A proto si myslíme, že by Středočeský kraj měl být tím naším partnerem a neměl bychom být vnímáni pouze jako konkurenti. Středočeský kraj má ale opačný názor a peníze bude i nadále poskytovat pouze nemocnicím, které zřizuje. Rada kraje bere na vědomí změní memoranda, nesouhlasí s požadavkem na vytvoření systému financování nemocnic, které nejsou zřizovány ani zakládány Středočeským krajem. I přes problémy, které Čáslavská nemocnice s penězi na provoz má, tak uzavírání a nebo omezování provozu svých oddělení zatím nechystá. Samozřejmě ty příspěvky, které nám město poskytuje, tak nepokrývají celou škálu potřeb, jsme potřebovali pokrýt. Nejvíce peněz nemocnice utratí za platy svých zaměstnanců. Ročně se jedná o 75% celkových nákladů. Jan Navrátil, Česká televize Čáslav.